sexy and I know it. V Tajsku bych vám ráda představila dívku se soutěžním číslem 7, Sandru Sovkovou. Sandro, co tě nejvíc bere na Tajsku? Určitě krásná příroda, kultura, milí lidé. Je to tady opravdu nádherný. Možná i inspirativní pro tvůj velký koníček, což je kresba. No tak určitě nejradši kreslím přírodu, krajinky. Jen tak si třeba jdu do lesa s tuškou a papírem a kreslím. Moc mě to baví. Přála bych si být českou mis, protože ráda cestuji a vítězství by mi to umožnilo. Já vím, že tvým velkým koníčkem a tvojí láskou je balet. Ale nemůžeš se mu plně věnovat, i přesto, že by si chtěla, tak proč? No tak z důvodu, že jsem na balet moc veliká, to je první důvod. A druhý, že jsem vlastně musela ze zdravotních důvodů taky tohle nádherný povolání vlastně opustit. No. Čím bys, Sandro, chtěla být? Určitě bych chtěla vystudovat vysokou školu v Brně, veterinární, veterinu. A do budoucna třeba mít svoji soukromou ordinaci. Jsi zamilovaná? Jsem zamilovaná. Jaký je? Hezký, příjemný a je s ním zábava. Tak to má být. Vždycky se říká, že potom to neustojí ten chlapec, když se staneš třeba českou mis a opouští tu svoji misku, bohužel nerad. Ustojí to? Snad jo. Já doufám. Je to velice dlouhá doba, 10 let. Ale chtěla bych mít svoji vlastní soukromou ordinaci, veterinární a spokojený rodinný život. Po čem ženy touží podle tebe? Určitě po pravé lásce a porozumění. Kdyby ses měla vybrat mezi třema osudovými muži, s kým by ses poradila? Asi s mojí maminkou, protože jsme teď opravdu nejlepší kamarádky. Jmenuji se Sandra Sovková a jestli se vám aspoň trošku sympatická, posílejte mi hlasy, budu za ně moc ráda.